Anička. Plakat Janička. Plakat Janička. Došla Anička. Došla Anička. Plakat Janička. Plakat Janička. Nedávno padla, aby já se stala dobrá Anička. Nedávno padla, aby já se stala dobrá Anička. Dámy a pánové. A co děti? To je tvoje práce. Dobře. Dámy a pánové. A děti po obou pohlaví. Rádi bychom vás přivítali na školní akademii při příležitosti oslav 40. výročí naší školy. Na co se můžete těšit? Bude se tančit, zpívat, hrát a cvičit. A to je taky důvod, proč tu jsem. Vy budete zpívat? Ne. Tančit? Ne, neumím ani jedno, proto to uvádím. A já jsem tu proto, že jsem sympatická a umím mluvit. Tak nějak jste to říkal, ne? Něco jsem ti říct musel. Dámy a pánové, dnešním večerem vás provedou Milan Václavek, můj třídní, a Amanda Rosvata, moje žačka. Musíme poděkovat těm, kteří v proudu času, za času klidných i bouřlivých, stanuli na kapitánském můstku naší lodi. V pořadí Bohuslav Nehybka, Zdeněk Čech, Vladimír Holík a současný kapitán korporán Leoš Grec. Prosím o potlesk. A v tomto okamžiku vybíhají děvčata s čerstvě nařezanými květinami, aby uctili pány ředitele Kyticí a současně prosím pana současného kapitána, pana Leoše Grece, aby došel sem k nám na pódium a řekl vám pár slov. Dámy, vážení pánové, milí absolventi, hosté. Dovolte mi, abych teda úvodem poradil pár slov. Jsem nesmírně rád, že mohu z tohoto místa a u této významné příležitosti 40. výročí založení střední krajské školy ve Znojmě poděkovat a vyslovit hlubokou úctu všem předchůdcům ředitelů za jejich podíl a zásluhy na založení školy, jejím rozvoji a na té současnosti, kde jsme. Pan magistr Bohuslav Nehybka založil školu v roce 1976, řídil tuto školu 9 roků a postavil ji na pevný základ. V jeho práci pokračoval úspěšně pan magistr Zdeněk Čech. Jsem rád, že oba vás zde mohu přivítat, že mohu vidět mezi námi. Úspěšně pokračoval v rozvoji této školy především směrem vyšších výkonů, studijních oborů.
Nejdelší dobu řídil školu 22 roku pan magister Vladimír Holý, který bohužel už není mezi námi, a zasloužil se především o rozvoj školy směrem rozvoji různých oborů, materiální vybavení školy. 40 let úspěšné historie střední pedagogické školy ve Zbrojně uplynuly. Současná střední pedagogická škola je školou kvalitní, která poskytuje kvalitní vzdělávání, formuje, kultivuje a vzdělává mladé lidi, mladou generaci. Specifika té školy je v tom, že tito absolventi vzdělaní, kultivovaní dále potom vzdělávají a vychovávají mladou generaci. To je to specifikum a ta velká odpovědnost také této školy. Jsem se předně přesvědčen, že i v dalších letech bude střední pedagogická škola mít pevné místo zde ve Znojmě, v struktuře středních škol i soustavě vzdělávací soustavy České republiky. A my, pedagogové, současní pedagogové této školy v součinnosti s gymnáziem obchodní akademii se budeme snažit, abychom v této úspěšné historii a tradici pokračovali, dále ji rozvíjeli a tak vychovávali a vzdělávali další absolventy, kteří se uplatní nejenom ve školství a školských zařízení, ale i v dalších oborech lidské činnosti. Pevně věřím, že se nám to podaří. Děkuji. Tak já děkuji panu řediteli a pokračovat budeme skladbami Aleluja, Pijáckou i Paradisy v podání školního sboru. Někdo oslavuje život modlitbou, někdo alkoholem a někdo africkým tancem. Někdo oslavuje zpěvem, někdo mlčením. Tak to, abychom šli. Aleluja, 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 aleluja.
stavebne e paradisi, perode te talebne, prewivande joy del ore e paradisi. S paní Landovou připravili v rámci hudební specializace. Zazní skladby Hruška a Batalion. Celé toto seskupení se jmenuje That's All, ale nebojte se, nebude to ještě končit. Vino máš a Maria.
Tak jsme si zaspívali a teď budeme tančit. Čeká nás jablíčkové tancování. V rámci specializace hudební výchovy vytvořili studentky pedagogické 3. A s paní Paulenkovou hudební dramatizaci lidových písní. S žákyněmi pedagogické 3. A Terkou a Alčou vystoupí 10 žáků jablíčkové třídy, které měla na starosti paní učitelka Jitka Čabalová. Jablíčková třída zní hezky. Přemýšlím, jak nazvat třídu naši. Nějaký nápad? No, holky by mohly být třeba borůvky nebo ostružiny. A kluci? Kluci jsou banáni. Jeden pošťovský pán, jeden pošťovský pán, jeden má tu pičku v zem.
co nás čeká teď? Čeká tě hádanka. Moment, to jsme si nedomluvili. Improvizujeme. Hádanka zní, když překroutíš dvojku do trojky a ono to zní. Opakuj, když překroutíš dvojku do trojky a ono to zní. Moment, už to mám. Nyní zazní vokální trio žáky, pedagogické druhé A pod vedením paní Kroutilové. Když to říkáš. Když mám na něm zavěděl,
Vraštovka si zpívá, protože je živá. Dunky, žalky, a co já? Dunky, žalky, a co já? A co já? Co si dáme? Komputek! Komputek, aha. Tyhle višničky vypadají moc dobře. Hořký. Nesmysl. Papej, ať máma mi radost.
Cácorko, poběž rychle. Koukni, jak jsou krásný. Pomůžeme jim ven, cácorko? Jen škoda, že jsme je nevyfotili. To nevadí, dědečku. Budu si je pamatovat. Napíšu o nich. Slibuješ? Slibuji. Jiskra jasná. Slibuji dnes přede všemi, jako jiskra jasná, chci žít pro svou krásnou zemi, aby byla šťastná. Slibuji dnes přede všemi, jako jiskra jasná, chci žít pro svou krásnou zemi, aby byla šťastná. Slibuji dnes přede všemi, jako jiskra jasná, chci žít pro svou krásnou zemi, aby byla šťastná. Můžeš přestat? Nemůžu. Skládáme slib v muzeu Klementa Gottwalda za odměnu. Pěkná odměna. Slibuji dnes. Půjdete k soše svatého Václava? Kdo je svatý Václav, dědečku? Těžuju si zrémostí, kdo mi podá kubrečinu, kdo mi srdce zá. Když mám na mě to jeden. Dešť omývá listy, aby byly čistý. Vlaštovka si zpívá, protože je živá. Dunky, žálky, a co já? Dunky, žálky, a co já? A co já? Bíli tanči. Jsou krásný, tančí. Je celá rozpálená.
Mluví z cesty. Jak dlouho budou ještě tančit? Dokud nebudeš dospělá. Tak to je ještě dost času. Jasně. Společná tajemství zbližují.
živá, protože je živá. Dumky, žáky, a co já? Dumky, žáky, a co já? A co já? Krvavý koleno. Jedenáctá hodina odbyla. Lampa ještě svítila. Dvanáctá hodina odbyla. Úděl před očima růst, cůst.
dámy a pánové, děti, dospívající obou pohlaví, Amandu, Nidipiri Lišku. Prosím o minutu ticha za její čistou duši. Děkuji. Pod vedením paní Landové vystoupí Veronika Sichová. Repertoár připravili v rámci specializace hudební výchovy. What up,
party's going on. Báru Divišovou. Báro, slyšíme se? Slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer. Odpoledne. Odpoledne. Báro, řekni nám, proč jsi neznojmě a jaký je tvůj důvod návštěvy? Já si myslím, že tady jsem. Tady se i vidíme. Dobrý večer. Odpoledne.
pedagogické školy, dobrý den, pane řediteli. Pane řediteli, mě měl na angličtinu, jsem ho strašně trápila. Tak já zase prozradím, že jsem Báru učila 4 roky z českého jazyka a z literatury a také prozradím, že Bára už tehdy měla výborné slohové práce, účastnila se různých olympiád, recitačních soutěží, takže je na snadě, že až tě musím teda vyzvihnout krásný jazyk. Tak až uslyšíte večer na Nově, nebo dneska asi ne, v dalších dnech Bára Divišová, televize Nova, tak to je naše Bára. Já jsem právě chtěla říct, že právě ta jazyková příprava, kterou jsem dostala mimo jiné tady od paní profesorky, potom dále angličtina, ta se mi velice hodí. Musím říct, že se mi velice hodí i psychologie, protože když pracuji v terénu, tak s respondenty, ta práce, to je hodně o psychologii. A v neposlední řadě se mi i velice hodí pedagogika, protože mám za prvý spoustu mladších kolegů, se kterými vlastně mám spolupracovat a máme učit to, co já sama jsem se naučila, takže vlastně tahle ta praxe mě hodně, hodně pomáhá v této práci s nimi. Takže já v této škole vlastně vděčím za tu průpravu, protože já jsem nakonec nevystudovala nic dalšího, takže střední pedagogická škola je vlastně to jediné, co já jsem mohla při těch výběrových řízeních, přes která jsem se dostala do televize vůbec a potom na Novu, tak jediné, co jsem mohla dát. Takže děkuji. Bára pochází z Jihlavy, která si šla do Znojma do školy a pak se dostala přes České Budějovice. Pak jsem se vrátila do Jihlavy, tam už jsem se dostala přes výběrové řízení do televize, do regionální, pak jsem se dostala do Českých Budějovic a potom přes další výběrové řízení už na Novu. Tak, naše diváky budou jistě zajímat, jak vypadá tvůj pracovní den běžný. Tak ráno přijdu na 9 do práce, na do 9:30 si musím přichystat nějaká témata, kterými oslním své šéfy, tak aby mě schválili a já potom vyrazím do terénu, musím mít už promyšlený, co budu točit, s kým budu točit a jak to tak nějak plus minus bude vypadat. A potom odevzdáváme buď už ve 12 hodin do dopoledních televizních novin, potom do odpoledních a večerníma to končí, takže vlastně končíme potom v 8 hodin. Ještě jenom musím říct, že jak tady začala ta znělka, tak já to mám doteďka, mi se vždycky strašně rozbuší srdce. Jo, vlastně, tak jako jsem, já jsem věděla, že nejsem v práci, ale stejně jsem měla tu samou reakci. Máme všichni ostatní. A ještě bych se tě zeptala, viděla vás asi 100 reportáží, protože 11 let se pohybuješ v médiích, je nějaká usměvná, která tě potkala? Usměvných tam bylo hodně. I v dnešní takové složité situaci se najdou. I v dnešní složité situaci a jako zvláště usměvné reportáže jsem točila v začátcích, když jsem se dostala do pořadu Střepiny, protože oni si ze mě udělali takového pokusného králíka, takže tu mě poslali do -120 stupňů. Jo, to teda bylo v kryokomoře, tu mě nechali 10 hodin ve tmě, jak na to budu reagovat a podobně, takže oni jako si se mnou udělali takové různé pokusy a bavili se tím, jak já na to budu reagovat, takže to byly takové nejusměvnější. Kousky, no. A začnou prázdniny, dovolené, kde budeš trávit dovolené, nebo jak? V práci samozřejmě. Okurková sezóna možná taky bude. No, tam bude okurková sezóna, takže to by bylo nejlepší, kdyby si nic vážného nedělal, myslím, že v tom vrcholu té okurkové sezóny bych si měla vzít dovolenou, abych to moc neschytala. No a potom asi budu realizovat to, co jsem nestihla a měla bych a chtěla bych, protože vzhledem k tomu, že jsem těhotná, tak asi bych měla stihnout, co bych stihnout měla, protože potom už stihla. Takže já ti přeji i za naše diváky, i za sebe hodně štěstí. Děkuju. Chlapečka, holčičku, to je úplně jedno, hlavně aby bylo miminko zdravé a doufám, že se někdy uvidíme, protože ty jsi ve Slavě za tu dobu ani nebyla, byla? Nebyla. Nebyla. Takže pěkně jsem si to prošla, prošla jsem si místa, kam jsem teď dělala za školu, no. Jak jsem zaspomínala, zaspomínala jsem samozřejmě ve škole, na profesory a na výuku, jak to bylo super, ale i na těch místech jsem tam. Takže štěstí přeji. Moc děkuju. Sociální návyky. Cože?
jak naučit Pepíčka zdravit, čistit si zuby a kakat na nočník? No jasně, odměním ho. Pepíček pozdraví a já mu dám cukřík. A Pepíček nám spoustne. Budeme mít sice hodného, ale chlustého chlapečka. Proto musí nastoupit hrozivá paní Hrůzová se svým náčiním a vybičovat ho k fyzickému výkonu. Aby ty cukry spálil. Přesně. Raději jdeme. Thank you.
podíváme, jak žákyně pedagogické 3. A pod vedením pana Grosse fyzicky zocelují berušky. Berušky? A co na to ochranáři? Děti mateřské školy Dělnická, třída berušek. Tak to jo. No. Holky z naší třídy by mohly být třeba kudlanky nádherné. A kluci? Nějaký otravný hmyz třeba komářů. Berušky přiletí, až pára Malotínová zahraje na klavír pár kolů. Jsou to kluci kučičí.
Tak možná jste poznali poslední píseň, kterou znáte možná v anglické verzi We Are The World. A tento text český, který jste slyšeli, napsala šéfka toho skupení, paní Landová. A jistě jste si ji všimli, protože vypadl jeden člen, totiž bubeník, že sama musela teda sednout ještě v pokročilém stádiu těhotenství za buben a odbubnovat to tady. Takže si myslím, že by si zasloužila ještě jeden potlesk. Přivítal děti z mateřské školy Dělnická. Půjde o pódiovou skladbu, se kterou se děti umístily na prvním místě v celostátní soutěži pódiových skladeb. S dětmi vystoupení připravili paní učitelky Dita Poláková a Jiřina Hubená. Uvidíme námořnický bál. Thank you.
původně v češtině znamená průvodce dětí. A kam je vede? On je doprovází na cestě, aby nezbloudili. Ukazuje mi různé cesty a oni si pak vyberou, kterou cestou se dají. A jaký to má všechno celý smysl? Smyslem cesty je předat a převzít pochody. Nenechat ji vyhasnout a držet se na cestě. A kam ta cesta vede? Ta cesta prostě najednou končí. Hlavní je uvidět v září pochodně známou tvář a dobře si popovídat. A my tu máme mezi sebou zkušené a časem prověřené pastýře, kteří svou holí vedli své krotké ovečky i vzpůrné beránky údolím i horskými soupiskami. A já bych poprosil naše kolegy, pana Macáka, pana Grosse a paní Havlíkovou, aby vystoupili teďka k nám na pódium a my jim, nebo spíše Amanda, jim položí pár otázek. Tak. Jak se to přihodilo, že jste se stal učitelem? Já budu vzhledem času velmi stručný. Rodiče byli učitelé a tak jsem se dostal. Takže rodinné prokletí. Také mám vidět. Takže budu učitelkou, jsem nevěděla, a když jsem dostala, že jsem přijatá na vysokou školu, protože se mě moc nechtělo, ale teď zase, když vidím to všechno, co se tady odehrálo, tak jsem ráda, že jsem to povolání vykonávala. Děkujeme. No tak já budu trošku méně slušnější než Vašek. Já jsem vystudoval fakultu těsných v Praze a potom jsem se vrátil do svého rodného a milovaného Znojma a s tou fakultou se dalo buď dělat trenéra nebo učit. Tady ve Znojmě se jako trenér bych se neuživil, tak zbylo to druhé. Začal jsem učit. Nejdřív v Pražsku na základní škole a potom dlouho a dlouho až do teď na pedagogické škole. Tak poprosím Amandu o druhou otázku. V čem je práce učitele naplňující a vyčerpávající? Jednoduché, pokud se daří, to člověka napíjí energii a může dosahovat stále lepší výsledky. Pokud se nedaří a ty výsledky jsou sotva viditelné a postřehnutelné, tak to energii odčerpává a potom ta práce nebaví nudí. Já se přiznám, já jsem měl to štěstí, že mě se většinou dařilo. Takže já jsem ve škole, mluvím, dobře nesmím se. Jsem na pedagogické škole prožil hodně let, já to nepočítám, od roku 1977, rok předtím byla... Teď přes 40 lety byla založena pedagogická škola, rok na to, to šlo sudovém zlomu v mém životě, oslovil mě zde přítomný pan ředitel Nehybka, jemuž jsem bezkonale za to vděčen, nabídl mi místo zbormistra na této škole a také učitele hudební výchovy. A tak se mi to zalíbilo, že jsem zůstal až do roku 2014 jako činný, teď už jsem jenom poradce.
naplňující a vyčerpávající pro paní Havlíkovou? Prosím vás, naplňující je právě tím, co jsme tady viděli. Že vlastně učitel za sebou vidí tu práci, kterou tady teď předvedli. Je to to, že vlastně to, co do ní vkládáte, se tady potom uročí. A vyčerpávající to snad ani není. Děkuji. Já začnu tím, co je vyčerpávající. To je dočkat se poslední hodiny, posledního zbudení. Asi jste nějak žáci. Nebo toho posledního dne v červnu taky. Taky dost vyčerpávající. Každý rok. No, co mě naplňuje? Naplňuje mě, když přijde děvčata, čerstvé absolventky po dvou, po třech letech z pedagogické fakulty, dostaví se ve škole a řeknou mi, že to tam mají celkem lehký, protože to, co tam probírají, to se už naučili u nás. Takže to je trošičku jako nasáhne, jsem trošku vejš a jsem trošku hrdý na to, že se prostě nějaká práce povedla. Je to příjemný pocit. O třetí, poslední otázku. Co byste vzkázal budoucím kantorům a žákům? Asi bych jim vzkázal, nebo poprosil, pokuste se přesvědčit žáky, že nejste protivníci, že není, nejste na opačných stranách, ale že jste společníci na stejném díle, byť každý z jiné strany, ale cíl, že máte společný. Někdy se to podaří. Na kterou bych vzkázala, aby pokračovali pořád stejným tempem a žákům, aby byli shovívali k těm kantorům a vydrželi to. Nejdřív těm kantorům, ani těm mladým, 30 letým, aby vyštali s tím, že budou pracovat už prostě možná 80 let, takže ten důchod nebude tak dlouhý, tak aby si především šetřili nervy. No a těm našim žákům, aby úspěšně odmaturovali, aby to, co se tady na té škole naučili, aby to uplatnili, zúročili i v životě. A rádi se také do naší školy vraceli. Nemusíme se bát žádné globalizace. A lidovou píseň pěstují také moje nástupkyně Dana Kroutilová a Marie Filipová, sbormistrině, současné sbormistrině pěveckého sboru Zmenda. A Iva Landová, ta už měla velký potlesk. Je moje žákyně, jsem na ní hrdý. Možná jste to nepostřehli, ale já jsem si všiml, že dítě se pohnulo. Cheers.
začali jsme zborově, skončíme zborově. Dámy a pánové, čekají nás podání školního sboru písně Veje Petor, Sanctus, Diana a Kumbaya. Děkujeme účinkujícím a všem, co se na programu podíleli. Děkujeme paní Prkové, že nás svým bičíkem něžně vedla. Děkujeme vám, divákům, že jste s námi šli kus cesty. Mějte se krásně a nenechte vyhasnout pokonek. Hezký večer. Aleluya. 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 Aleluya.
Kumbaya,